Ahoj, děti. Na straně označené U, prázdný obdélník budeme pokračovat třetím cvičením. Víš, máte přečtené zadání. Už to čtete automaticky. Takže jsem slyšel: Přečti řádky. Tak vidím tady řádek nových slov a vidím tady i větu. Tak pojďme se na slova připravit pomocí motýlů. První slovo čteme společně. Pu sa. Část obličeje je pusa. Druhé slovo zase společně. Lu pa. Velké zvětšovací sklo je lupa. A tady u la. Jméno dívky, to je ula. Tak to jsme si připravili tady, ta slova, a připravíme si je ještě tímto způsobem. Dám to nulou, čteme zase společně. Pusa. Lupa. Ula. A přidáme tu větu. Ula má lupu. Výborně, zkuste to ještě sami. Já to pouštím jedničkou. Tak teďka nám tady zmizí ta nová věta a puste se do slov. Pusa. Úla Ula má lupu. Výborně. Tak jste připraveni? Já si myslím, že ano. Tak prosím, vezměte si záložku nebo bílou pastelku a oba dva řádky přečtěte samostatně. Přerušte video. Děkuji. Takže si to ještě přečteme společně. Pusa, lupa, úla. A teď tu větu. Úla má lupu. A pokud byste měli chuť, tak to můžete přečíst ještě dokonaleji s takovým dupnutím. S důrazem, hlasovým důrazem na první slabice. Takhle by to mohlo být. Pusa. Lupa. Úla. A věta. Úla má lupu. Výborně. Tak a ještě si něco uděláme ve třetím cvičení interaktivním. Tak, co pak to tady máme? Mm -hmm. Co to je? Usa. Diktujte mi slabiky. Pů. Sa. Výborně. Další. Diktujte. Lu. Pa. Výborně. Tak tady je velká nápověda. Ma. Pa. Dál. Tady o to se jedná. Po čem jezdí ten traktor? To je. Pole. Pomozte mi. Ma. A kde to je? Jo, tady. So. Jo, nezapomněli jste. La. So. Le. A dáme si ještě, ano, dáme máma. A já si myslím, že jsme velice podrobně prošli třetí cvičení. No a vy tyto dva řádky můžete někomu přečíst.